tohle je náš balkon. Tady máme výhled. Dneska je teda zataženo, má být bouřka, tak do takovýhle zeleně koukáme. Zatím ale skladujou nějaký jako velký hadice, nebo co na to koukáme, skájou z ložnice. To vám ukážu. No, takže takhle se jde na ten balkon, tady jsou kola, my ještě kolo nemáme. Ale určitě se nám sem čtyři vejdou. Bydlíme s dvouma Čechama, to jsou jejich kola. Potkali jsme se už na tom kurzu. Ahoj! V Praze. No, takže takhle jdeme dovnitř. Tohle je náš obývák, tady se vchází. Jo. Tady jsme konečně dostali nějaký světlo. A tady je naše ložnice. Jo, tady se vybaluje, to už si koupili pivo, my ještě ne. Jo, ještě jsme neměli utěrky, tak tady máme skladovaný nádobí, moc tady toho nemáme. Většinou prázdné skřínky a tady. Jo, tady máme troubu a vařič. Tady máme sušičku, tady máme pračku, tady máme myčku, tohle je teda ta kuchyň. No a pak se jde tady, tady je skříň a za to je tady přímo schovaná klimatizace, to si moc nepouštíme, protože nechceme nastydnout. Tady je moje a Kai koupelna. Tu jsem já a jelikož je 7 ráno, tak jsem ještě krásně ospala. To konečně máme závěs, první dva dny jsme ho neměli, takže tohle je naše sprcha. Jenom taková ta napevno, takže se s ní nedá hejbat. Jo, a tohle je naše koupelna. Tady to takovýhle divný splachování, takže se tam furt drží voda a pak, když tam máš třeba něco, tak se to tam takhle krásně točí, než se to s tebou rozloučí. Jo, takže tady máme ještě nějakou skřínku, tak tam jsme si koupili jako takový ty základní věcičky. No, tak, tady bydlí ty Češi. Tady je jen takový zase kumbálek. A tady je můj a Kai pokoj. A tady je Kája, ta se snaží si nainstalovat simku. Takže jdu za chvilku poradit. Tady mám ještě takovýhle krásný bordel. Tady je naše okno. No a koukáme se do té zeleně a tam jsou nějaký ty kabely. Jo, tohle je třeba můj noční stolek, protože tady prostě nic není, to je jako holobit. Tady máme takovou tu skříň, ze který se bojím, že vyskočí co nejdřív bubák. A tam máme taky bordíleček. No, takže vlastně to je náš celý byt. Tak pa.